OK, kluci, ja sa teším, že dnes pozvanie prijal Roman Vojtek. Ahoj, Romane, čau. Ahoj. No, tak je to takáto zostavička, s ktorou budeš tráviť najbližších asi pár, ja neviem, približne 35 minút. A bude tam pár hier, do ktorých by si mal aj zasiahnuť. A hneď tá, ktorá nasleduje, tam by si mal byť. Môže byť? No, dobre. Dobre, OK. Je to ale hra, ktorá, musím povedať, že neviem, či sme, koľkokrát sme ho hrali, možno raz, si myslím. Hra sa jmenuje Zakázané slovo, totižto. Spomínate si na to? Já ne. Já těž len velmi matně, ale takto. My si musíme vymyslet tři slova, hej, které vlastně budete muset při táborovom ohni nějakým způsobem obcházet. A ten jeden, kterého pošleme dozadu, tak ten by mal vlastně přijít na ty tři slova. Hmm? Chceš to být ty, kto bude hádať, alebo chceš si zahrať skôr jedného z týchto? No, tým, že si host, tak ti dávam túto možnosť. No, jestli bych si teda mohol vybrať, tak? Když skočím do této jámy lvové, mm-hmm, tak bych asi byl jeden z těch tří. Který budú na to slovo? Áno, áno. Dobre, OK, súhlasím, to sa mi veľmi páči. Ja by som, tým, že túto hru hrajú len štyria, ja by som teraz dal Richardovi voľno. Bude párty! To bude mít nějaký důvod, Richarde. Robím to s istým cieľom. Dobre, čiže Richarde, ty budeš mať teraz voľno, čiže budem veľmi rád, keď sa s Romanom na malou chvíli vymeníte. Ale dám ti ešte jednu možnosť. Kto by mal podľa teba z tejto trojice tým pádom hádať? Iggy, Michal alebo Bohouš? Michala Novotného voláme Bohouš, aby si vedel, hej? No tak... Já znám Michala jako Michala, tak si ho rád poznám jako Bohuše. Dobre. Tak pojď, Bohušku. OK, máš to nejtěžší. Musíš vymyslet ty tři slova, které budou obcházet do nich. Které budou zakázané. Čiže, které bude zakázané slovo Iggyho? Jsou při táboráku, hej? Čiže malo by to být nějaké věci, které jsou možno... Dešť? Iggy? Budeš muset zakázat, tvoje zakázané slovo je déšť. Déšť. Dobře. Dobré. Čo bude Michalovo zakázané slovo? Svačina, rohlík, chleba. Rohlík není možno zlé, ne? A jsou v lese? Chleba. Jsou u táboráku, u táboráku. U táboráku, že před lesem se někdo. Dřevo. Takže mám říct, dá si k tomu někdo housku? Se by to třeba mám být dřevo. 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 Dobré. No, dobré, dřevo, dajme ne, tak dejme tomu třeba večer, nebo nějaké... Dobré, večer, ráno, večer je... nebo odpoledne, tak večer. Večer, dobré. Večer, nesmím říct, jo? Jo. OK. A já můžu dřevo používat i jako ve smyslu dřevěný? To by si asi neměl. Ne. Mal by si se tomu vyhýbat, no. A keby jsme dali, že zvěř, já jsem očel obecný, že? Dejte barvu. Barvu, barva je výborná. Když bude asi zelenou, ne? Tam je les, a takhle s tou zelenou se dá asi jakoby... No, asi zelená. Super modrý stromy. Dobře. Takže dobré. Večer, dřevo, zelená. Ano. Večer, dřevo, zelená. Nech se páči, začíná se hra Zakázané slovo teď. Až tak učí. Nazdar. Ahoj. Ahoj, ahoj. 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 Ah. Tak já dal mladýho naházenou. To je pak trenér nespokojený. Jo. On se na to vůbec nehodí. Nešlo mu to. Ne. Nejde mu to. Ne, házenou ne. Ale fotbal byl dobrý. Ne pak, úplně stejný jako házený. Jo. No tak se na něj napijem. Ty vole, zase mi došla. To... Jednou se z toho poblíješ. Je to vždycky chutnalo, je to takový no, sladký. No, já jsem ti říkal, kupuj si rům. No, co v tom bylo? Co v tom bylo? No, no to je můj oblíbený alkohol. Jo. A to je jaký? No, to neříkej mu to. Co to bylo? No, kdyby si oslep. No, cože? On se za to stydí. Mánko, to je... Tam byla slevovice? Ne. Tak to voní po slevovici. Voní.
Tak tohle neuznávám. Dej to moje oblíbenou. Jo? Jo, třeště zrály, viď? Třeště více. Jedu takhle svým fárem až k lesu. Koukám se, co najednou v baťohu nesu. Briketu, briketu, briketu. Briketa, ta se v lese hodí. Pau, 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 pau. I když není ze stromu, do ohně se hodí. Ubalíme, uvidíme. Jak, prosím. Nemáte jenom bušta kusí? Já jsem byl ráno v obchodě. Koupil jsem 4. Co? Bušty. Jo? No jo. Měl bys jeden pro mě? Jo. Ne, skočil bych, ale už moje zavříno. Zavíraj v 8. A koukám, že puchejř už leze. No jo. Já myslím, že už bude. Táhnou na 10, kamarádi. Myslím si, že bys měl přiložit. Víte co? Já tam hodím botu. Co pak, je ti špatně? Tak přemýšlím, když na tom budeme pít to maso, že ta bota trochu smrdí. Máš ji přece nepoklukovej po tý házený. Já nevím. To bude špatně po tom, co jsi vypil? Já mám jenom rýbu. To je dobré. On se mě spálil. No bodejť by ne. Když ho opejkám od odpoledne. Až do teďka. Já to již nebudu odhádej si to ty. Uvidíme, co to s tebou udělá, až to polkneš. On studem úplně zčervenal. Je to dobrý. Vem to klukovi na trénink. On tam stejně nebude, on je ti na to házenou úplně blbej. Ježišmarja, mě brnějí nohy za celý den. Já snad už dneska nikam nedojdu. Já tě mám úplně brňavý nohy. Je, kamaráde. Tudle jsem koukal, jak víte, že nemám ve zvyku, ale koukal jsem na televizi a opakovali. S tou, s Janžurkou. Holcman. Jak ona chtěla do toho kina. Já se smál. Jak se jmenovala ta scénka, prosím tebe? No, včera dnes a zítra, že jo? A potom, že jo, včera dnes a zítra a ráno. Ráno, včera, odpoledne, že jo? Sobotu v neděli a... sobotu ráno a v neděli. Zeptám se tě jenom, prosím tebe, teď je 10, jakoby bude 10 dopoledne nebo večer? No ono už je. Je 10, je. Je noc, kamaráde. To už je noc. V 10 pro mě začíná noc. Já snad zhebnu. A od 8 do 9 je co? No to je podvečer. To jsou 2 hodiny. Dobrý. Igorovo zakázané slovo je úterý. No, povedz to, keď to... Večer. Áno, je to tak. Trošku jsem si myslel, že Romanovo zakázané slovo je slovovice, ale... Ale zaveďte dobře. Ne. Tu už dávno nepiju. A co tak rád piješ? Rum si říkal, viď? Slivovice jsem rád a od té doby, co jsem oslepl na jedno oko... Cože? Jsem se na to vykašlal. Cože? Od té doby, co jsem oslepl na jedno oko, tak už piju jenom a už to nemám zase. A co piješ teda? Já ti šel kácet stromy. Proč? Je to tak krásné, les plný stromu. Ty to jdeš krátce. A teď stavíš srub? No. A jo. Stavím srub.
a vlítla mi tříska do oka. Jaká? No jaká? Velká. Můžeš říct rum? Já? Řekni rum. Rum? A to mi teda, kamaráde, řekni, jak jsme spolu jeli tenkrát na výlet a přijeli jsme na tu křižovatku. My jsme ti tam stáli? Ty vole, házená křižovatka. My jsme ti tam stáli a najednou... Pořád červená. Furt. Pak oranžová. A ty nemůžeš jít zelená. A ten tvůj kluk, který je jakože v tom, on byl lepší, naházenou je šikovný, jsi říkal? Není. Úplný kopyto. Je po tátovi. Jo. A znáte Marka Ebena? No. Jo, ježiš. Viď? No. No jo. Ten už je v truhle, ne? Jaký? V Hliníkový. Přesně. No. Myslím, dědám mu, nepřiloží jak, někdo? Jak měl tu dobrou nohu. No nic, tak já dojdu asi pro brikety, ne?